Hezký den, já vás vítám a my právě zahajujeme rozhovor s Filipem Žákem. Já jsem ho pozvala k tomu našemu vysílání na téma Jak žít své sny, protože Filipa vnímám jako člověka, který si mnoho svých snů splnil. Je to táta dvou dětí, je to zakladatel společnosti iLevel. Nyní žije v Kostarice s manželkou Petrou a mají tam menší luxusní resort Art Villas. Musíš vlastně jenom vytrvat v tom, že tomu věříš. A dělat každý den, i když malý, tak věci. Vlastně, když jsem přišel sem vybudovat ten projekt, tak jsem říkal, každý den tady udělám jednu věc. Jako, ať je to cokoliv, a za rok to bude 365 věcí a za dva roky jich bude 670. Cíl bez plánu je sen. Jak sníš slona, jo? Postupně. Když uděláš prostě jeden krok po druhém, tak ty kroky nejsou moc velký, ale nakonec jsi si schopná udělat spoustu a je to velký schodiště, co prostě ujdeš. Pokud chceš žít život, který tě baví, který ti dává smysl a který je přínosem nejen pro tebe, ale i pro ostatní, pak neváhej a vstup se mnou do programu Jak žít své sny. Čím dříve se přihlásíš, tím více získáš.